Když mi zbýval jenom ten jeden a mám na něj poison, tak se jdu dívovat. Ten pokračoval v spění. Tak to nefunguje. Tak, hurá na to, první kolo. Jdem. A to to reaguje, a že to reaguje správně. Jaj, ten nezvyk, ty. To neřeš, já jsem měl steknout celou dobu prohozený dvě tlačky, víc jako koupal úder jeden. Víš co, nastavou podle paměti, víš co? Podíval jsem se na komba, zjistil jsem, že to mám obrátit. Jo. Že jsem měl jakoby jenom pomotečit, víš co? Ty jsi měl třeba kolečko, místo čtverečko, jo? No. Tak já stejně většinu jsem bez kombi, to prostě, že jsem si sám na kombil. Jo. A no, že jsem hrál za takový track, který jsem viděl, že tam jsou nějaký prostě dobrý komba. To jsem s vámi zkusil stáhnout si. Ten Street Fighter se to jmenuje. No. No a zkoušel jsem to a stál jsem dva, jakoby tu čtyřku. A potom Street Fighter versus Tekken. V Tekkenu tam jsou ty brdo, snad jenom pár, co jich znám. No, protože moc z trojky tam jich moc není, viď? On to teď už dělal ty od Street Fighteru, víš co? No jasný. Takže to ani není prostě ono, pořádně. Takže na to já jsem prostě ani neskoušel. Jak bych se viděl, že to dělá Street Fighter, to nevíš. No, tak ale zkusil jsem se to, viď? Kdyby to dělali ty, prostě dělali Tekken, vole. Dělali Tekken, vole. To bylo 100x lepší. Někdo mi píše. Haha. Hej. Hej, to by se někdy stavila, dali bysme, vole, taky na. Já musím přijít nějakou pořádnou plazmu. Z půlku stěny. A teď fakt lituju toho, že jsem si kupoval grafiku, že jsem nekoupil ten promítač, co to mi nadává. Jo, dataprojektor. Dataprojektor, tak, přesně tak. Protože bych pak koupil jenom ten kabel, sice stojí stovku, viď, ale tak. Stojí stovku, je to kabel. A připojil bych to prostě na to a na celou zeď bych si tady promítal. Teď na třeba vejt, nebo prostě starý PlayStation. Moskva na podruhý. Tohož. Líbí se mi, jak přemýšlíš. Tak jsem to taky ten čas chtěl udělat, že se prostě koupím do toho projektora. A se kupovat velkou obrazovku, když jsi se první do toho projektora. A tady všude bílý stěny. Tak to... Já sice bílý ne, ale tak to bych mohl... Jednu hodit na bílo. Já mám doslova všechny stěny bílý, že tady prostě jiná barva neexistuje než bílá. No tady mám jakoby do stylu šerobílá. To je jediná barva, co je jiná, tak jsou obrazy. A to jsem si čmaral na zdi. Víš co, to bylo jako čmaral prostě. Co jsem dělal? Nevadí, za život to stálo. Ale ty brdě, už mám ideál životu. Že se nepodařilo ani jeden neumřít, ale bonus! Yeah. Je ty malý, kdy konečně už budu Charizarda. Ty brdě, už si to bonusy nepamatuju. To je docela lehký bonus. Nejlepší je, že i když tohohle
Počka. Že i když toho crashe dohraješ vlastně, tak pak se ti otevřou ty bonusy v různých... Ale on to načítá kartu. No, hora. Je všechno prázdný, jo. Ta karta je prázdná. Jsem jako měl mít save, nebo co? Tak to je stažený normálně. Jo. Kde jsi už to, víš co, jenom jakoby... Ne, vlastně ne, to jsem stahoval BIOS, to jsem nestahoval kartu. Jako BIOS pro ten emulátor, víš co. Tím Charmelonem se XP, tyhle, to je vždycky dáš fight, jeden klik, tyhle, a je to. Jej. Už je embryo. No, já jsem to někde nechal tři krabice. Nube. Holgré. Leda nahoře, jak můžeš vyjet ten diamant, ten jinak nevím. Great Gate. Co budu skupit na tom. Hodně se mi líbilo, jak udělali potom Crash Brash. Jak jsi tam mohl hrát vlastně multiplayerově. To nebyl klasický Bandicoot, ale mohl jsi tam jakoby hrát za všechny ty postavy. Z Crasha, Jo, už by se mohl vyvinout. Další fight. Mě dostává, ty vidíš z fightu, víš co? A hnedka si tam objeví prostě další fight. Tajuško, mohl bys mi uhnout? Nevidím přes tebe. Ne, dobře, tak si dal. Fascinovaně zírej na zbytek obrazovky, kde se zrovna nic neděje. No jasný, a skončím mi těsně před tím. Tvrdě, jak už se to dělal, už se to je. Ha. Já se dívám, že jsem nestořil teď. Bez mozky. Lakr. Bonus. Yeah. Ty vole, já jsem Kašpar. Ježíši Kriste. Tak já si tam nechám odbouchnout bombu, ne? Která je prostě nad dírou. Uteču od ní, v klidu si počkám, bomba boukne, zvrátím a boom, ty vole, skočím do ty díry, ne, prostě. Ježiš. To dokáže nasrát. Hej, ta brána má dva konce dokonce. No, to jsou samozřejmě ty bedny z toho bonusu. Tak dlouho to je. Tohle kolo nemám rád. To je takový, jak zdrháš před tou koulí. Máš otočený ten obraz. Prostě neumím. Život.
Utíkej, utíkej! Ale jo, díra. První vklad. Tak Langu, ale teď vážně nic nevidím. Kurňa, nemůžeš si sednout aspoň v kousek dál, tady takhle. Tak. Tady uvidíš úplně stejně, jako kdybyš učil mušit přímo na to. Ne. Vlastně, vlastně tam znovu. Protože prostě tam se ti líbí, viď? Sedět mi na CDčkách a na mobilu. Ne, tady tu myš. Já nevím, čemu se píš, pořídil jsi skočku, ale máš tam myš, tak... No, no, není myš jako myš, že ano. Vyskli do kočce, vej. Myslím, že to nemá moc. Ty prdio, tak. Teď to bylo o fous. Ale jo, to bylo tak, tak máš dvakrát přes duchu, tak udáš dvakrát, no. Haha, už víš, že to nemá. On to tam dáš tak. O, ne, ne. Všechny ty. Password, pěkně. Update save game, stačí update. A všechny bedny jsem pozbíral, poprvní, tyjo. To dalo diamant, že jo? Se blížíme k prvnímu boss fightu. Upstream. A to... První bonus, létající ryba. Chudák Carmelon, vole, tady žije s jedním životem a kosí to tady, no ne. A ještě tě to baví, ty. To, jednou za čas. O, no, co mě se hýluje, ty vole. Druhý bonus. Oh, ryba. Ještě jeden tovce. Já tady mám Pokémona, prostě kde je schopný vybrat jeden život. A když prostě nepřijde zbytej ten život, tak ji nedojde, prostě si to přepnout. Abych ho dodělal, abych ho vylej vlil. Třetí bonus, tak a teď to nesmím pokazit. Teď mi to konečně došlo. Šmaramo, tadyhle letní kamína. Životky, lambádička. Na nás procent komplit. Jsme jeden čas měli vypsaný, on ti to dával jakoby po každém bonusu, nebo nějakým takovým kole, tak ti to dává jaký kódy. Já vím, to bylo ve více do strašných hrách. No, to jako kombinace, víš co. Že se to dalo potom vlastně, že když jsi jakoby neměl ten save, tak jsi mohl díky tomu kódu třeba dostat určitý fáze hry, anebo jsi to měl být spíš jako cheaty, nevím. No to byly jako cheaty takový. To vím, že víš co, Pavel měl prostě starý komp a přinesl ho prostě jako do školy, že ho nechali potom u nás ve třídě, ne? Mhm. Rovnou.
Je tak možný, to... že jsem s ním měl i co dočinění, ale... S tím počítačem. Jo, tak to je možný, že tě prošlo pod rukou. Že jsem, já jsem jeden čas dával hry vlastně do školy nějaký. Do družiny jsem dával a do ICCčka vlastně. Ale to asi ne, protože to tam prostě zůstalo. Víš co, to přinesla to tam hru, tak zůstalo, jak to prostě přinesla. Tak to, tam byl víš co, takový ten vlák, prostě jezdil a sbíral ty věci. Jo. Tak tam taky vždycky na konci škola to dalo. Takový ten kód nějaký. O, já mu skočím na to, to je. Nejlehčí boss vůbec, navíc se tady dá úplně parádně bugovat. To ještě furt pamatuju, jestli to. PlayStation. Rolling Stones. Druhý. Co, víš, co by to chtěla by udělat jako ten půl? A jak byl jako klasický video hráč ty pistole? Jo. Jak si mohl střílet, to bude. Když si prostě takový, jo. Teď se prostě chtěl kompůl, že by si to tady jako střílet, prostě. A není něco takovýho. To je na konzole, ale. No možná, jo. Ale jako, víš co, že tam ti dost zbírá jakoby ta televize. Ten si máš na televizi. Mhm. Pak normálně na dálku, to je ovladač, takže... Jako ono možná něco takový vyšlo, jak pořídit kompůl. Jsem pokazal, tato maska nejde vzít, když tady vystřelit vlastně jenom, jak jsou tady dvě ty... Mně to neříkej, já vím tak o co dále, ale neznám. Vysvětluji diváku. Jo, takhle. Tam jsou dvě kytky a vlastně musíš střelit jednu do druhý, aby proletěla dál a trefila tu blbost. Tady někde je život. Takže já určitě nevím, proč já trefím domů. Ne! První život v hajzlu. No jasný, druhej hned zápětí. Jo, jak se reš, kamaráde? Už to začíná. Ale teď mám možnost vzít tu masku, se podaří. Tak nic. Nic, tak na ty blbny kašlu. Hells je yeah, další život hajzlu. A teď se podařil vzít tu masku. Failing jako prase. Tady v samosti jsou nějaký dva druhy bonusu, jak tak koukám. Demola, jak se zbavím, demola, který ho nechci. Mě by zajímalo, jak... Tam už tam skočím. Jako fakt jsem sebral dva bonusy ze tří a ono mě to tam hodilo. Možná jak chyba, že mi to neukázalo. A jdu do další zóny. Tam trošku větší XPčka. Tak vám to se smáhnu dneska. Už jsem to pokazil. Do prdele a ještě spadnu dolů. Ne. Ježíši Maria. Ta profesionalita, ta je tam úplně cejtit, tyjo, v těch rukách. Holy shit.
A teď jsem tady dorazil. Teď si zajdu do Heal Centra. Healovat Pokémony. A jdu zkusit chytit. Jedno z nejlepších. Tak tenhle bonus jsem v životě neprošel, protože netuším jak. A si skákal po TNTčkách a to prostě nejde. Je to tam. To je normálně to, co hraješ jako full screen, nebo to nějaká prohlížečová? To je prohlížečová jenom. Máš ve okně prostě. Tohle je nejlepší kolo, jak on mrká vždycky, než skočí a to prase. Je to prohlížečová, víš, tady tam třeba nejsou jako animace těch bojů, ale jinak normálně tady jsou... Zdá se říct, že pokud mají někdy novější, což to jak jsem říkal, že jsem viděl to video, tak tam nejsou ty nejnovější. Jo. Tam jsou vlastně jenom bojou nějakou určitou dobu. No já, jestli bys mi nemohl zčeknout, když tak komentáře. No, mohl. Nebo full screen, veď. Na zápeček, tak na ní zkusím použít obyčejný pokeball, nezabral. Tak na ní hodíme ultra ball a je to taky nic velkosti. Pojď na master ball, použijem. Mám za bluse. Jedno, to spíš nejlepší struny na to. Na druhou! Kristove rady! Jsem měl těsně před cílem. Máš toho. Mám tam nějaký kalendář? Jo, nejlepší, tak jsem mu dával ještě na PS1. Jo. Právě, že ty PS1čky mám za sebou teď. Od toho samého ten první prostě, ten pustý, co spí, nebo to dělá, ne? No, nevím, jestli si to ještě dobře pamatuju. Počkej, jakže to bylo? Ten první boss je ten tlustý, co spí, nebo co dělá? Jako... Jo, to byl ten první boss. Ale to už nejspíš viděli. Jo, no, jsem to tam masil. On se tam dá bugnout, tam můžeš skočit na to, já jsem to tam dělal, vlastně tam skočíš na křeslo. Běháš furt do stěny a on tě nemůže trefit prostě ničím, co mu tam dělá, to je úplně nejjednodušší boss tady. Bývá to, že vlastně na každém ostrově, myslím je jeden, asi je těch ostrovů pět, teď bych kecal, no a na konci je ten poslední, ten Cortex, nebo jak on se jmenuje, ten je. To přece nějaký čas, co jsem to hrál. Co Danek dneska tady vůbec není? Vůbec, podle mě hraje na tom vestu. Myslíš, nebo jezdí rankety s tím, jak se jmenuje, s Marek, nebo jak říká, zaprodal nás. Marvelka. Nehrajem, já jsem mobil na vůbec. Je tam jenom Duči. Duči hraje. Ne! Ne! Kruh si, fail. Ale Danek tam přišel z toho klubu. No tady čekám, co se mě na loku oklej. Čekám, že tam dál někdo neobjeví. Tak když tak napiš do čím moc za náma jde na to, na tom speak. To kecám aspoň. Teda dneska vůbec nemám náladu na louko. Za to ten crash mě nějak chytný, to vypadá dneska na dlouhodobé noční hraní. Na vzpomínkové období říkáš, jo? Jo. Ty brďo, mohl bych zase někde zahrát Apes Odyssey. Ne, já tu krávu nesnáším úplně. Co? Teď
se tam viděl, jak se tam skákal po těch plošinách, jako by. No. Tak tam jsou ty jednotlivý, tak to bych určitě fejnul. A ty se znám od tom tak. Ou, to je těsný. Já pamatuju, já tady mám Shreka, ne, tu hru, ten první díl. Shreka? Tak čiče, to jsem v životě nehrál třeba. Tak tady mám ten první díl. Oh, tyjo, my jsme prostě... Ne, počkej, ne první díl, Shreka dvojku jako. My jsme prostě nevěděli, jak porazit posledního bose. A do poslední, k poslednímu bosovi jsme se prostě dostali úplně bez problémů, už to pokaždý. A poslední boss byla ta bílá jako, bílá no. Měla to být takový vlastně. No, takže byl poslední boss, my jsme prostě nevěděli, protože do něj nešlo normálně útočit. Ale šli odrážit takový její spely, takže to jí jenom jako by dalo stun. No. Takže my jsme se to ani nevěděli co. Až potom jsme se podívali na ten. Prdele. Na Skorpion, jestli si pamatuješ, jo, to si znáš. Jo, znám. A to jsme se teprve až dozvěděli, že tam byl prostě jakoby obrovský stůl sídlen. Takže po ní máš název to jít do toho stolu, když ji stuneš. Takže jako to jsme uvízli na hodně dlouho. Ty brďo, Skorpion, to mi ještě připomíná ty časy. Na čem to bylo? Na CDčkách z levelu? Kdy prostě nebyl internet a ty jsi musel prostě si nainstalovat Škorpiona, abys měl cheaty nebo nějaký zpravodej z her? No, tak měl klíč. Ne, přišel jsem o život. Jsem lemra, ty brďo. My jsme to měli kvůli cheatům hlavně. Hlavně kvůli cheatům, wow, začím to... Je, dostat si nábytru her. To by bylo zrovna lehký, no. To je no, bonus. Psal jsi tomu ročimu? Jo, napsal jsem mu. Nějaká odpověď? A ne. U mě možný, že jsi to ani nevšiml, víš to. Na lolku. Jo. To já tam taky kolikrát přehlídnu. Prostě mi nikdo napsal. Za co? Ty vole. Další bonus hajzlí. Ne, Jirko, mi fajně nemusíme jít na to tak kávo. Už teď mě bolí palec, ty brdo. Při čem to bylo nejvíc? No při tom Tekkenovi to byly vždycky úplně... Mozoly. Mozoly. Na prstech. U mě to byly doslova mozoly. To jsem to hrál už ze střechy. Jsme to smažili vždycky třeba, ještě když jsem byl menší, tak nás byli vždycky kumpáni s taťkou. Vždycky přišel z hospody, tak jsme do gauče seděli a turnaje a takový ty krása, to byly akce. Kolik no ještě, víš co? Bylo 6 let, ty vole, smažili jsme. Četníka jsem si tady dával, ty jo. No, tady to bylo tak, že... Tam prostě nebylo lepší postavy, tak tehdy, když jsme jeli se střetli, tak vždycky jo, tady bylo postavy a potom až se šlo hrát, jo. A taky, nikdy mi nedělal problémy ten Ugr, vole, ale vždycky ten před ním. Jak se jmenoval, Mekší nebo jak, tak nějak. Jo, Hiyashi. Hiyashi, vole, tak ten vždycky má problémy, vole. A toho Ogra jsem vždycky dosekl brutálně. Jo no, ten nebyl ani tak poslední jako ten Hiyashi, ten vždycky nejhorší. Nebo nejhorší bylo, on ti to dával jakoby náhodně, ale když ti to dalo do nějakého pozdějšího kola Ninu. Ten počítač to za ní úplně strašně dobře uměl. Ninu ne, ale Lo a ta vědomí jasný, jo. To není Chun-Li, to je ta to, jakoby podobná Chun-Li, to je. Já nevím, kterou myslíš. Já teď taky nevím, jak se jmenuje. Ta je jakoby hnedka ze začátku nějaká. No, taková Japonka, ne? No. Tak tam mě vždycky dosykává, pozdější. Holy shit, jo, takových životů jsem měl, už jsem na 19.
koukal na normál se domkrom, prostě všichni dostali, viď, ale prostě. To vím, že byl největší průser, když se mi jednou podařilo smazat prostě memory card. A byly tam právě ty postavy z toho tak. Já jsem to pak musel hrát sám prostě ty arkádovky, abych to odemkl, že jo. To je na dlouho celkem to odemkl, zvlášť když se ještě jo. Když se nějak blbě, ale to nějaká blbá postava, ty vole. Ty trať tak já pak vymyslím ještě jeden pruser, ale to jsem smazal tam teďkoj tam projdla. Projít všechno, jsem to smazal. Pak jsme hráli ještě Warcrafty dvojky na PlayStation 1. Red Alert 1 jsme tam měli, ty vado. Co ještě jsme všechno... Tyhle to mám krabici plnou prostě těch her, jenže jsme měli, víš co, ty jedničky jsme kupovali už od známýho a byly cracknutý, takže my jsme prostě ty hry si vypalovali, viď? Jo. A to je normální. Co, pane bože, za co? Další život v prdeli. Jsem fakt lemroucí. V klidu, to je celé. Nebo byste se mohl stavit klidně ty jam, taky ne. Právě jsem tě, aby doči přišel, protože on něco říkal, že má dvojky dokonce plesťák. O, tak to by bylo lepší, ale ještě nevyšší tekena, nevyššího tekena. Tam si má čtyřka, ne, nebo pětka? Pětka myslím, že. Pětka. Já myslím, že jsem, hele, jako já myslím, že jsem hrál čtyřku, ale myslím, že to byla pětka dokonce, ty vole. Víš se podobně, když jsem se díval jako na YouTube nějaký ty... Já už ti právě nevím, já jsem jakoby skončil tou trojkou, viď? No, to asi jsou druhý sestřenky, tam má dvojky ústřenky, to zase byl druhý také, no. Jo, já si dám jednu skrpku a pak a přijdu. Jo. Ale jo, ty jo, také, no, prostě to je pařba. Jinak jsi ještě kouká Zuzka na mě furt. Máme dva diváky. Což by mohla být jedna Zuzka, tak by mi mohla do komentáře, proč jsem spadl, napsat, co dělal Louko. Myslím, že to spravilo, nespravilo. A je mi nebyš na Facebook, protože já bych to musel svipnout. Jako mi to Bimbo pěkně přečte. Ku mému komfortu. No, tak počítíš jeden jsem já, víte, a druhý může být ten, ty, nebo... No, to je pravda. No, co tam se nejdvá? Víš co? Ale počkáme chvilku. Ty vole, jsem viděl, jak jsi to proučil celý dolů, vole. Že mu pár tam... nic nedělají, ty vado, já tady failím. Jsem zase spadl do jiný. No, to je jak Mario, největší faily. No. Ale taky, taky největší zábava. No, a teď tam podrý zase zaučil, na to samým místě. Docela sranda, taký exterior královky, ty vole. Jo, je to sranda, jako, už je do toho hry, víš, co se to zahrát, je. Ty krás. Není. Já se krom padá. A padá, a padá. Nic ne, nic nepadá, ne, ale jo. Ne, on tam prostě nevyskočí, to je úplně lempl. No, teď jsem si připomněl sám ten film, který bych si mohl stáhnout. No. No, hežavý výstřely. Jsem to skokotá, ty krásy. Oh,
jsou srandy prostě. Tam se hrabou dnešní hry, ty vado, z obtížnosti, jako. Tohle tak prostě jako, to se ani nebudu, o tom se ani nebudu zmiňovat, no. Tohle je vyloženě. V umění. Jsem tam! Já to znám sám, mi drvalo dohrát toho by ty jedničky díl než, vole, Battlefieldy. Trojky. Tak, takže jako... druhý ostrov dokonce. Up the creek. Tady musím hned... Tady musím hned... někdy mohli dát. Cože bychom hrát? Mám... kalbnu ty jedničky, mám tady originál. Jsem si koupil, víš co, jakoby reedici nějakou. To jde i na novější. To by byla prdel to dát. A víš co, furt to není na Steamu nebo takhle na něčem. Takže to, bychom, to by šlo dát online, podle mě. Jo, to by mohlo být. Víš co, že bych jsme si to popučovali nějak? Nebo třeba kreknout nebo něco? Víš co, to nemyslím, myslím, že nemá ani žádný ověření. Online. Tak to chce pak zkusit, viď? Tady myslím je hned boss v druhým... v druhém kole. Ne, ono mě to sežralo. Hned v druhém kole. Takže tady teďko projdu tohle z to debilní skákání ve vodě. A pak je tam takový zmetek běhací. Teď vidím, jak si hraješ se zvukem. Jo, no. To je o kolik později časy, tak? Dejme tomu chvilka. Jo. A tam sežere kytka hned. To je chvilka, tyjo, to nemá moc velký zpoždění. Nemá, no. Většinou to mývá. Ten YouTube. Tak ono tak... já se záleží na hře, co? Tak. Tak. Je náročná. První bonus. Píčák. Checkpoint. Skop pro jablíčko. Tady celka cikitka. Hora, hore. Tady ty žlutý cvaka až po chvíli, ty lekníny samozřejmě se propadají vody, nebo jsou to čtyři lístky. Jsou se lekníny. Pičák. Stajkoulí. Takací kytka. Rus. Jinak ještě mě taky napadlo by bylo, že bychom mohli v podstatě udělat jakoby nějakou prezentaci našeho kanálu, našich jakoby lidí, co se, no. co se do toho zapojili. Teď mě to sežere. Jako nějaký představení, jo? Taký představení, strašně se mi líbí to představení, co dělá Indian. Koukáš na Indiana, herní pohled po každého, tím dělám reklamu. V podstatě jakoby každej tam o sobě něco řekne, oni to mají, ale víš co, jeden člověk, jeden díl, to mají obsáhlý, já bych to udělal, to taky sežere. Já bych to tak udělal jakoby do jednoho videa s tím, že bychom se jakoby každej představil, řekl třeba klady, zápory, co vlastně, jakou funkci děláme v našem kanále, naše oblíbené hry, třeba jenom prostě pár slov o sobě. Tak jako ono by stačilo, kdybychom si, víš co, každý jako pustili ten multistream, zvlášť. No. Víš co? Já přesto to udělat třeba. No já jsem se jako, že to bude udělat, víš co, normální video, že by to bylo taky trošku dát prostě nebo třeba, tak, no. Třeba sraz u mě jednou. Tak jako mi to nedělá problém, to bude dojít, viď. No, tady mám kameru, viď. Aha, ty co? Zelený plátno. Charizard je na světě. Cože na světě? Charizard. Jo. Její, bonus. Já nevím, jestli si vůbec Charizard dál vyvíjel ještě nějaký, vole. Krát mám takový, tak to taky nevím. Takový blbý tušení. Že těm jantárkům se mi nebude chtít moc chtít. Tak
Prej. Tak prej ještě do Mega Charizarda se vyvíjí. Nebudu brát všechny vedny na to seru. Jop. Mega Charizard, vole, taky nevím vůbec, že něco takového existovalo. Další save hry, parádička. Ale já ti v tomhle nepomůžu, já jsem ty Pokémony, ty brdě, to jsem chodil ještě do školní družiny, když jsme vyměňovali kartičky Pokémony. Já co se tady tak dívám, víš co, teď jsi spojíval na net, tak tady se ještě vyvíjí Mega Charizarda. XY, víš co, to jsou ty, ty nové série kartiček. Ten X, ten je černomodrý prostě. A ten Y je prostě v klasických barvách. Jako jsou trošku rozdílný od sebe. Takže ještě má cenu levelit. Mělo by být. A teď bych tady chtěl vylevelit tu pojímu, no. A hlavně jsem si uchytil někoho místo tý Bonsly, ty vole. Bo mě zim mrdne. Bonsly. To je taky jeden z novějších, to je prostě kitkový, ale prostě víš co, na tom prvním má 0 damage, takže prostě s tím se nedá levelit. Pikachu asi, ne, Pikachu ne, Bulbasaura. To byl můj druhý oblíbený. Ripper. To byl můj druhý oblíbený, Bulbasaur. Skákací parchant. Bulbasaure, v řadě. Na, Bulbasaur. Level 12. Nevím, jestli to tady zabiju spíš. Hnedka na jednu ránu. Tak. Dáme mu tam klej. Tam bych šel, pohodíme. To by mohlo stačit. To je nějaké. No, trošku ubereme. Dáme mu trošku loukuti. Tak. A mám ho. Podle mě bude stokrát lepší než Bonsly. Tam to mám jakýho do boje. Vůbec mi nepaří. Tak, a jdeme levelit Bulbasaur. Je ten boss? To je Bomberman, ty vole. To jsi tak vzpomněl, to taky byla pařba. Jako na to téma jsou hry pořád, vej. Ježiši Kriste, ta hodinu tady lítám. A pak ty skočím do vody. Rešok parchanté. Jsem rád, že mám dva stuny, jo? Nebo spíš tři. Dva na jednom samém Pokémonovi a ještě na druhém mám stun další. A jak to vypadá, tak ta hra? Co? No, to... Jako... Ty moji. No. Máš normálně, víš se, jako pole ze zhora, nevypadá to nic moc, ale tam jde spíš v boji, že máš je animovaný, normálně, ale nejsou tam jako přímo animace útoku nějaký zvlášť dobrý, ale tak na zabavení to je, víš co, ty prostě chodíš po světě a vzpíráš pomalu ty Pokémony. Dobře, tohle paralizování se nepovedlo, to zabilo. To spíš to, tak normálně, co jsem říkal tu předtím.
Že to je opravdu udělaný víc jako z Gameboye, z něčeho takovýhleho. Mhm. Jenom přivedený a je tam animovaný všechno. A že tam opravdu máš udělaný jakoby ty úkoly. Že tady to prostě jenom jdeš a sbíráš odznaky a pokémony. Levluješ. No jo. Jaký život je. Tak pojď Bulbasaure. No je, si to nepamatuju ty kole, to je úplně. No jasný. Tohle úplně nesnáším, tyhle ty kola. Hams. Kontroluješ když tak ty komentáře? Jo, zatím se nic nového neobjevilo. Se to nikoho nebaví. Maky, tenčík tady asi je, nahrám. Takže jako aspoň někdo. Stačí, veď, aspoň jeden věrný divák. Přesně. Yes, checkpoint. Ha! Už jsem nevěděl Bulbasaur, na Ivysaur, to je ten s soukytkou na zádech. Je divnej, no, ale musí si to projít, veď, aby dostal další. Doufám, že v LoLku budou nějaký dobrý slevy. Za co? Mohl, abych si mohl koupit nějaký dobrý skin nebo hrdinu. Nějakýho pořádného. Tak teď to byl double fail. Na koho máš zálusk? Nevím, záleží, co bude ve slevě, jo. Ber, že jako já už mám hodničem, jo. To bylo jako hodně, no. Mám jich dost, podle mě. Jo, jsem nedávno zjistil, že mi dost, že mi jich dost chybí, hlavně těch podstatných. Hlavně těch, který bys potřeboval, no. Midaři, strašně nemám midaře. Jako s tím tak, já si budu souhlasit, že nemám moc midařů, jako mám Lupsků, vej. Je pár dalších tam je. Gragas třeba. Já mám celkem dost topařů, ty vole. No já mám zase celkem dost ADCček, víš? No tak jako ADCček mám taky dost, tak jo. Tak schválně, jo. Tak. Já víš co, teď si chci nechat IPčka na to, na runy. Začnu skládat. Takže jo, mám, když vezmu vlastně mý, no, tak. Vezmu prvně jako, vezmu to tak, co se s tím čempem chodí nejčastěji. Což u Amuma to je asi jungle, co spíš, než top. No. No tak to je, i tak to máš jeden topář, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osm, devět, deset, 11, 12, 13 topařů mám, jo. Mm-hmm. Teď vezmu midaře, protože tam mám ahry jako další, tak vezmu midaře. Tak to je jeden, ený, no. Teď vybírej si u ený, vej. Tak dám je, podle mě to je mid ený prostě, žádný support. Tak tu máš tři midaři. Já nevím, Evelyn, to je spíš jungle. Čtvrtý, pátý, šestý,
sedmý, osmý, devět, deset, jedenáct, dvanáct, třináct, třináct mi dařů. Teď vezmu to, tak vezmu supporty, protože tam je Alistar. To je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, jedenáct. Jak je dobrý. Dvanáct. No, a teď jungle teda, to je ne, ještě já teďka jsem to neříkal. Teď jungle, tak to máš jednoho. Druhýho. Třetího. Ty brďo, mě bude chybět ten jeden bonus tam. Čtvrtýho asi šest junglerů mám. Takže to taky není zrovna málo, viď? Málo. A teď ADCčka, jo. Máš jeden, druhý, třetí, to je snad všechno? Ne, čtvrtý, pátý. A no, šest a možná sedm, když budu počítat týma, no. Což jako tam si nejsem zrovna jistý. No to jsem možná nějaký čempy nezapočítal, protože jsem zapomněl, že jsem je nepočítal v něčem jiným. já mám jako celkem dost čempů, jo. Mně se je z čeho vybírat. Hlavně když je z čeho vybírat. Jako u mě je z čeho si vybrat, jako. Tak a do příště musím to CDčko vysmahnout do kompu, protože vždycky, když se mi začne načítat, tak se mi to lagne ta hra. Úplně nepříjemný jako prase. Takže jako... Třeba jak jsi v podstatě s Dankem, že nemáš to vzít. Mně bychom se shodli s Dankem, bez problémů. Jenže já vidím, že se na rankery podívám jistou prostě až zase ke konci sezóny. Já zkusím tam něco nahrát prostě. Já mám radši čempy než skiny. No, tak já zase bych určitě zbytečný kupovat za RPčka hrdiny. Zde nemůžeš našetřit teď. Tak jasně, vidím, že zase teď, když jsou ještě šetřena na ty runy, tak to celkem by se to dohodně potáhlo. Taky jsem šetřil na runy a se za to vykneš na runy. No, jenže víš co, já už je potřebuju prostě. Teď mě dostane, jak všichni mají být. Nejlepší, když ty jdeš tanka a jde, teď mám karmot než ty, jo. Nebo supporta Leonu a jde, teď mám víc armoru než ty. No tam už to je potřeba prostě, víš co. Jsou potřeba ty runy, jsou. To samý ty Masteries. Tak mastersky s těma nemám problém, jako ty, já si je vždycky nějak postavím, prostě aby se dali použít. Víš, to nebo ty, že se mi na to nechce prostě šetřit na ty runy. Ale ten kámen urazí, kávej. Šetři prostě na runy, když za to můžeš mít prostě čempy, viď. Právě tě zláká ta viděna, že si můžeš koupit dalšího hrdinu. Nějakýho prostě nabušence. Ty brďo, za chvíli budem most na řadě, ten jsem nikdy nedával.
Aha. Tak to bylo rychle. To je doma, že prostě když máš to na je prachy, víš, ale taky si to chce utratit prostě. Víš co, kdybyste měl něco šetřit, tak prostě, když máš ty prachy, tak... Říkám teda, jak to mám já. Rád. Já se ty kola vůbec nepamatuju. Já jsem nevíc. Holy shit, ty brčo, mě to jde jak si. Jako ne, že by to bylo nějaký těžký, ale já jsem prostě asi úplně jen. Teď jsem viděl, jak jsi tam skákal. No, nevím, jestli to byl život na tom TNTčku. Jo. Tak jsi zaučil. Byl to žert. No, a jak to věc tu mám svět? Já prostě taková prda dívatele někoho, když jelé mi nějakou hru. Chceš říct jako, že to neumím, jo? Profesionální, pro gaming a tak dále. Možná za 100 let, ale znovu se setkáme oba dva. Ty krásno, no ale s tímhle přístupem teda rozhodně ne. Říkáš to lamý, jo. Teď to mám takový na nic předměst, jo. Ty hodiny, na který bych radši ani nešel snad. Nechtěl bych. Kvůli učitelům hlavně. No spíš kvůli jednomu učitelovi, jo. To je takový dva, že to teď není možný. Já si myslím, co, co slyším, ale od, třeba od Danka nebo takhle, to mi přijde jako plný prkotiny. Proti tady tomu dance tomu. Co slyšíš od Danka, nevím, to pěkný peca. No, stačí už. Od Megil třeba víc co. Nebo takhle, co slyším prostě... Můžu být rádi, že mají takový hodně dvojní strajk. Jméno prozrad... Radši ne. Jméno toho šťastlivce. Ale radši ne. Na co máte aspoň? Mám asi na tři předměty. Tam musel být elektronika, protože to mám. Klíče, víš co, elektron. Jako na IKTčka, což jsou takový kompity, které v pohodě, víš co, tam tak nesede. To prdele, vole.
A ty zbylý dva předměty s ním. Já řeknu ti, to tam nemá ani rád nikdo z učitelů. Kapatou. Kdyby se potkal jednou, že by se tak neměl rád. Dobře načasovaný, ty krás. Kam chvátáš? Kurňa, klídek, v klídánku, šup, šup, hop, skok, bum. Proletě to píře, seber masku, říkám. Já si mám rozdíl fajtu, ještě se mi tam nehodí ani další a už chci vybírat tohle Pokémon, ale s tím budu na fajtu. Teď jak jsem toho stonaře, no. To je lehce. Ty vole, to bylo těsné. Wow, kfuj. No, tak načítej to jo. Cenerunka za za stovku a vůbec nenačítá. Co je sranda, že ten slunář má víc životů než Charizard na nižším levelu. O dva nižší level. A má jak víc životů. No. Teď se jenom o dva, ale je taky o dva nižší. Ne, za co? Ty fado, teď už jsem to skoro měl. Ty prďo. Jako někdy bychom ho mohli udělat, prostě že jsme se sešli a víc jako land party, nějakou. Takže tak buď máš akorát ty a Miky, viď? Znakem by se to nějak neřešilo, ne? Auto a převíz toho. Ty vole, posraný netopíři. A už jsem, už je tam slyšet ten zvuk, ne, prostě toho portálu konečného, ty kráso. Joj. A to je teprve druhý ostrov, ne, a nejméně to je snad pátý kolo. Druhý ostrova, ty kráso. Zřítám, to je dobrý. Teď. Ten, já teda neznám jeho skoro. Co neznáš? Našeho ředitele, my jsme ho akorát tak potkali párkrát na chodbě. Ale prej budeme mít jinýho ředitele a to se máme slučovat brzo. S čím? S průmyslovkou a s Polenskou. S Dankem. Mhm. No právě, že slučoval tady tyhle tři školy. Konečně, konec kola, je to tam. No a je to tady, lávka. No, jsem nějak paralizoval, tyjo. Já jsem už divit, že mu nic nedělám. To budu na jinýho Pokémona, najde mi to kaje dole.
Jo, nějak dlouho mi dal tu paralýzu. Tak pojď, Charizarde. One shot. No, to se konec si chytí nějakýho novýho Pokémona. A tady tohle si smažím s Charizardem ještě. Nějakého dobrýho Pokémona by to chtělo. A nevím vůbec koho. A to nám žádný jméno. A víš, tady byl ještě jeden opět Pokémon, ale ani už nevím, jak jsem jmenoval. Nejde to bude skočit? O, tak tenhle vypadá hodně epicky. To další dračí typ. Oj, tam jdu si. Tam jdu šok. Má na poslední pokébol. Mám. A teď se půjdeme trošku přes spořádat. Už vím naprosto moc dobře, koho vyhodím z týmu. Co máš jako na tom mostu, tam se dopropadá nějak dobro. Si teď kouknu a co uvidíš. Tam jsou to strašně úzký platformy a blbě se na ní trefuje. Taky nesnáším. Ty vole, ne! V každý hře, kde musím prostě se trefit úplně na milimetry, kdyby třeba Prince of Persia, tak to nesnáším. Víš co? Protože mám... Už ani ne, jestli jsem to dostal, musím si to koupil, protože Prince of Persia a Warrior Switch ty, nebo tak nějak. Radši nemluvím. To jsem nedohrál prostě. To není jediná hra, kterou já jsem nedohrál, to tady mám tu sbírku. Žijo, no to ten nářez. User entered your channel. Počkej. Mám to zdar. Ty Vrťo, Vrťo, pojď. Zahrajete. Crashe. Ne. Nehraje Crashe, já jsem... NEEE! Už po druhý, ta samá blbá příčka. Pokémon, jo. Bože. Jak to, že to se není Danek, on má Zaracha na počítač, nebo co? Nevím. To Danek. Já řekl, že má Zaracha spíše na vestu. A co, už to? Testoval ty PlayStationy? Dvojky? Netestoval, co pak mám čas. Tak někdy vzít k nám a... Otestujeme. Ale to je normálně úplně spiknutí proti mně, už po třetí jsem trefil tu samou příčku, ne? Půjdete na oko? Já ne teda. Nevím jak Bimbo, ale mě se... Taky se mi nechce. Mně se na ně nechce. Já dneska furt vyhrávám, tyjo. Buď to se po druhý době vzal Jace a... Tak se nás netahy do týmu. Jo, aha. to nedopadne dobře. Sice dvě proti botům, ale dva normálně jsem taky vyhrál. Pojď ne, ty kraso! Jestli chceš se kouknout, Tome, tak můžeš na YouTube to streamuju.
Krata bym by tím sel, bossa vodka, holy shit. Ty proti už asi 7krát jsem tady chcípnul. A to tady mám otevřený věci. Nebo je to na tým spíku? Ne, na tým spíku. Teď jsem už je. Přesně tak bych si, už je. Živě. Jestli to hraješ na kompu, jo? Mhm. Tak já nemám ještě to, abych si to... A to bych jinak nemohl streamovat. No ty krása, už jsem tam skoro byl. To není možný. Ale není to úplně... Dobře, jsem zapadl přesně mezi Jirko. Co to není úplně? Co to není úplně doči? Ty to tady mluví všechno dohromady. Tak si vypni video. Ale je to trošku opoždění na tom. Je to opoždění. Jo! Jo! Ono je to i jako checkpoint, ten bonus ještě, že? Ty krása. Jasný, teď tady musím skočit. Ale jak jsi udělal, že jsi tam vidět jenom ty a žádný pozadí? Mám zelený plát? Máš zelený plátno. Zase. Co je zítra? Středa? Ne, nemám. Jo? On končí tak brzo, nebo co? Crash Bandicoot, jednička. Teď jsem na mostě, už úplně necítím palec. Na tom, jak tam skáčeš přes ty vříčky, to je nejhorší, to je. No. Já to vím, Tadušku, co je, zpět dál. To dostal do bonusu, nebo co? Jo, tak mě to zachránilo, že to je i jako checkpoint. To už aspoň 20 životů jsem tady ztratil, ty jo. Kde jsi dal zelený plátno? Víš, co to popravdě je? Kus deky no. Z jisku. Zelený, za to. Za aha. 70 korun, mám ho tady napnutýho na stěně za sebou a... Víš co, a potom mám to nasvícený dvouma světlama. S bílým světlem a v tom, přes co jako vysílám, tak jenom jakoby vymažu tu určitou barvu. Právě tu zelenou za mnou, takže mě to jakoby oříznet. No tak jak je to v počasí, jak to dělají, víš co? Jasný. Dobrý, ne? A je to docela krutý jako. Právě potřeba ještě jednu lampičku, abych mohl nasvítit i sebe, protože jak je svítím jenom na plátno a on ten odraz je jakoby nasvětluje. Jasný. Ty brďo, hned také z ostra na mě, jo. Tak to je. Plotek, díra. Plotek. Jdeme se mě, wow. Ty mi dává. Spoň žádný checkpoint. Žádný život, jo. Vlastní a ještě hejbající se klády. Ty vado. Kdo jsem ominul? Ne, Tajuško, teď do mě nevrážej. Sabotuje, vole, tvýho kreše. Ty vole. Ale když si tohle se jakoby uložím, na tom YouTube. Musíš si jakoby nás přidat do odběru. Pak ti to tam bude zobrazovat, když budem. Protože to po každý to video pojmenuji jinak, viď? Tak je to jakoby nový video. Nevím, že tu bys tam musel přihlásit. No, to bys musel. Přihlaš se, podpoř nás. Přibydou odběratele, přibydou zahlednutí. Tyhle ploty já nesnáším. Ne, ploty. No co to je, telefonní sloupy? Je přejeli.
No, teď se mi pojď uvelebit na klíně. Jistě. Podpora ne přece. Procent. Doprava, utíkej, utíkej, utíkej. Hop, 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 hop. A ještě hop. A fuck ještě. Jo, jo. Checkpoint. Co si děláš, srandu? Ne, taková díra. Ne. Chci vzít všechny bedny. Ale život. Mestre, ty vole, víš ten poslední vývoj Bulbasaura, vole, tady neexistuje žádná mapa, prostě by se dal najít, vole. Jak to je? Musím ho nechat vyvinout, no. Jdeme na to se línej. Tak nebuď línej. Vyvíjej. No, musím, no. Neexistuje tomu žádná... Hala, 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 hala! Ne, ne. Dal to dal. Tak mi poděkuj, ne? Takhle, nebo poblahopřej, ty poděkuj. Blahopřání, no, kočko. Tam to není odemčený. Jo, a na tomhle ostrově jsou vlastně dokonce dva bosové. Na konci je ještě ten koala. A jaký kalu tady bude. Co, ještě se podívám tady na tohle evolve strom. A zkusíme si ho najít. Ježiši Kriste, já jsem... Pec. Tak naštěstí od... Nejsem moc daleko při nehorší, takže toho dvě minuty rychle. Ne. Nic, takže vy nikdo nejdete, tak já si jel sám. To chci jít sám. Oho, bohužel. Toho bohužel jeden taky najít, ale toho si vyvinu za chvilku. Ten nemá moc velký rozdělů. Nevíte někdo z vás, kolik je hodin? 21.17. Tak já dojdu tam na ostrov, doči. Jestli teda se dostanu přes tohle stupidní kolo. A pak bych se ostavil. Kolik... Jak dlouho bych čekal? Ne, to stihneš s klidem jednu, možná ještě dvě hry. Protože jako... Počkej, hra trvá 45 minut. No. No, já bych rád třeba v 11 možná spát. No tak dej jednu a... Já mám jednu, jo? Já pak dám jednu s tebou. Nunu. To není na arm špatnej, ne? Ne, nezbytně. No, máme tady kazik se, Jack se vej, nebo Tristan. Když tam správně hodíš tu ultinu. Tak je to pohoda. Tak je to pohoda. OK. Utíkáme šmouly. Právě jaký ty Pokémony se hrajou, tak to je taky online novka, víš co? O, tak já to na Facebooku, na Facebooku, na Facebooku, na Facebooku, na Facebooku, na Facebooku.
Jo, checkpoint. Hlavně už mám Charizarda, vole. Charizarda. Ale jestli od... Z toho... Quidlocka si musíš pořídit. Cože? To je takovej ten. Co potřebuješ? S těma chapadlama, ne? Nebo jak? Napiš mi jméno, ale já se to tady najdu. Jo, mně to je jedno, Andrej mi akorát říkal, že odpadl trénink. Nějaký Quidlock, jo, říkáš. Myslím, že s Quidlock, jako, ale nevím, jestli to tak je přesně. A ten byl krutej vždycky v Pokémony. Quidlock. Ne? Ten se najde. Tak takhle teda ne, takhle to nepůjde. Zastáváš Jirko. A je, proti nám Darius, Trindamer, Malphite, Lissandra a Ola. Zastane mi opravdu. Tak ho zkusíme najít, tady jak jsem, podepil jak jsem. U mě zvěděl aspoň číslo. Ježiš, číslo vyspomněl to. Ale jak jako mě by to usadilo hledání. Já myslím, že to byl takový, jakoby taková ta želva, já měla nějaký chapadle nebo něco takového, já nevím. No já tak já přibližně vím, jako... Já přibližně vím, koho myslí, ale já víš co, taky nevím, já přesně nevím, jak vypadá, hlavně tady to neukazuje, jak vypadá. Tady to musím hledat buď podle jména, nebo podle čísla. Fenix kv. Kv jenom. To může být jako kv třeba, nebo já nevím. No teď já taky nevím. Nebo možná vůbec, jak třeba si to jsem si to jenom tak jako přisvojil tímhle názvem, ale... Ale... Našel jsi nějaký... Znáš do čeho a jeho názvy, víc? Jo. Našel jsem nějakýho Jelly Santa, ale to není vůbec on. To není on. No i vlastně ten jak měl toho, jak měl Pikachu a tak ho měl taky, tady to mám z toho. No jaká to je tak, taková želvička to byla, myslím. Nemyslíš Bulbasaura, vole? Ne, Bulbasaur ne. Bulbasaur bude ještě jiný, ale tohle to byl ještě ten taky. Myslíš, že kolik tu chobotnici, ne? Nějakou nebo... No, mělo to chapadla, ale jako chobotnice to přímo jako asi nevypadá. No, taková spíš oheň to byla. Ale ty no, jo. To ta kvůli... Ty brďo, tak už to hraje velkou dobu a to prav první bonus, no tak to je. Koukám slibný dlouhý kolo. On by tak pomohlo, kdybych si pamatoval třeba ani abecedu. Epekve. Našel jsem tady všechny Moskvečka, ty vole, a není to ani jeden, tak zkusíme S-ko, což bude trošku horší, když těch tady víc. Jako fakt mě to dalo na začátek týhle skákačky posraní. Cože? Vyť jsem přímo uprostřed. Tak já bych možná ještě rád, když dodělám aspoň tohle kolo, než ty dohraješ. Ne. Aha. A zase prostě jsem úplně mimo ten oheň a ono mě to spálí. Víš co, tady jsou přidaný prostě všichni Pokémoni, vole, který snad existujou. Existuje. No tak to... Takže víš co byl. Vím, jak to jsi byl. Jako hele, když to řeknu takhle, kecal bych ti, jestli to fakt je to přesně jméno, jo. Jasný, já vím, vůbec netuším, ale... Ale já nevím, jak vypadá ty. No, já taky ne. A já tu mám Pexesto někde, jenomže oni tam stejně nejsou napsaný názvy.
Já jsem těho pixel všelý zaznamá, vole. Mám možná někde kartičky ještě. Že tady nakoukl do nějakých krabic, tak bych třeba... No Lord of the Rings, tam máš ještě určitě kartičky. Jo, jo, jo. Ale dokonce jsem ještě ve studinkách. Jedny. Ne, ne, je tam checkpoint! No a samozřejmě, vyběhnu od checkpointu a hned umřu. Já se asi půjdu lovit nějakýho ghosta, ty vole, a bude to. Ale chtěl by to koupit si nějaký pořádný pokéball. Když je ghosty chytit, to je tak něco. Koupím si jeden Master Ball. A teď jak se jmenoval nějaký z těch ghostů, to byl Hunter, myslím, že ty vole. Small fight. Zase to hrábne z té hudby za chvíli. Jak se jmenoval nějaký z těch duchů, ty vole? Duchů. No z těch poké duchů, vole. Tam byli. What? What? Jaký poké duchové? Ty nepamatuješ, ty vole, vůbec. Ne. Já zase jo, ty jo. A ty se už v těch stromy byli v těch novějších. Ale ty jo, to tak netuším. Jak se jmenoval teď, ty jo. Ty jsem si zrovna tak pamatoval, ty. Hypno, ne, to ten hypno, ty vole. A hypno byl normální Pokémon, že? Jo, teď já tady projíždím, co jsou nahl. Tam byl, já si už byl nahlák, ty vole, že to tady vůbec. Já tady je, vole, ne, já jsem to ty vole blbě, vole. Když jsem ho našel do jednoho. Já ten povladač rachlatý. Aha. Takže jsem musel udělat prvně 16 vole badges, jako odznáčku vole, abych tam na to vůbec mohl. Tak jdem do města, no, schánit odznaky. Další mapa. A tady teď můžu grindit od znaky, vole, o 106. Ty vole, já se na ty bedny tam asi znovu vyseru. Udělej klidně, víc. Nech to bejt. Pro tu jedinou masku tam jdu a já si ji odstřelím. A sereno. Výhlovat. Pak já mám půl. Mi píše na fejsu. To netuším. Jestli to je nějaká důležitá osoba, tak ať mi napíše na tom. A v komentářích na to. Zničili turet.
hezky dopadne to ploše. To nejde, ty vado. Nechci umřít. Ne, ty brďo! Takový kousek před hýlem. Tady vole, grindím doslova odznaky, znamenal bych to jednoho dobrýho Pokémona. Už je tady beru. Tady beru odznáčky jeden za druhým. Blbě, blbě. Charizard, vole, už to jede. Charizard. No víš no, to se poctivě vylevlilo, ale... Alexandra je taky teda. Ty vole, já jsem takovej mamlas. Že to máš na YouTube, kurva. No, jasný! 7 životů, ty krása. Začínal z 27 na týhle mapě. Mhm. Vidíš, co děláš? Právě. To bylo hodně rychle.
Bože. Jo, checkpoint. A druhý bonus to prav, ty krás. Na to každý den už má 50, jo. Mám jenom 8 znaků, jo. Málo. To bude jít vylevit. Jsou tři typy bonusů, ty vado, v kterých hře to máš. My dostáváme to se ty. Bože. Bonus round. Aspoň je to jako checkpoint. A mám bufa. A teď mi ještě pryč. Sejdeme to jinam, když už jsme tam. Tam jsou, jo, to bude asi dočít, to, tak divák. Že? A říkám, že to bude kastrý. A to mám furt puštěný, ne? Hele, a teď seš u sebe. Doma. Nebo seš u Gabči? Ty vole. Doma, doma jsem. Se mi zdá lepší mikrofon. Říkáš, že ti to zvládá. Stream i s tým, jo. I s hraním Vlka. Tak jako v pohodě. Svej konec někde. Nedáš konec nebo co? Tak jsem ho slyšel. Povšimni si toho minulého času. Jsem zase mrtvý! Já to ušel zase. No něco, na Pokémony. Dnes už kašlo, akorát si ještě vyhýluju. Tak, začneme ještě to na chvilku. A, jdu se odkrušit. A tím to končí tato tragédie. Dobro vyhrává. Ne, zlo prohrává a dobro žije.
No, poslední kolo. Vos, jak jsi na tom ty doči? Už to bude, za chvilku nás rozsekaj. Koala Kong. Kde svalouš? Vždycky nejlehčí bylo z toho. Ne, nejlehčí, nejlehčí papu papu, ale z tohohle ostrova samozřejmě. Mě trefil ty krása. No tak, možná nás porazili. Tyhle chvilku vydrž. Jo, teď zbývá ještě zabít toho šašku. Poslední život. Yes. Tak co? Já mám no ještě chvilku. Já mám hotový druhý ostrov. Ale pust si to klidně, louko, to bude za chviličku. A oni jsou tady jen tři? Když se tak na to koukám, že tady na tomhle tom už musí být. Musí být závěrečný lov? Zkoukneme aspoň. Jo, tak to je tady nějak. To je taky dost děsně. Inhibitor! No nám po inhibitor! Ten Olaf si, to je hrozný hrdý. To do tebe furt něčím sype. To proti mně je. My jsme furt tak vyrovnaný, tyjo. Dobře, ano, ale od začátku tak to fakt nejde. Co, jsi to neobložil nebo co? Ne, nebyl tam žádný checkpoint. Umřel jsem. Aha. Jo, takže...
Myslím, že tady to dneska ukončím. No to bych mohl aspoň dělat za live streamovat.